Vítám vás v Brně, kde pro vás máme nový moderní byt 2KK s garážovým stáním. Pojďte se na to podívat. Tento velkometrážní byt 2+KK o celkové podlahové ploše 68 m2 je definicí moderního a luxusního bydlení. Tak tenhle prostor, ve kterém budete trávit nejvíce času, je prostě fantastický. 35 m2, díky velikým oknům je tady spousta světla, použité materiály jsou nadstandardní a především se tady setkává technologie s pohodlím. Ložnice je útulná a díky otevřeným prostorům také velmi vzdušná. Vstupní halou s vestavěnými skříněmi se dá dostat do všech místností, třeba i do koupelny. Ta je moderní, elegantní a s velkým sprchovým koutem. A jak jsem na začátku říkal, že tenhle byt je moderní, myslel jsem to opravdu vážně. Byt je vybaven chytrým osvětlením, které vám poskytne maximální komfort. Když si sednete ke stolu, světlo se automaticky zapne a jakmile si lehnete do postele, samo se stlumí. Světlo se rozsvítí i při příchodu k zrcadlu a vy tak máte ideální podmínky na přípravu. Intenzitu a teplotu světel můžete přizpůsobit svým potřebám. Mohou se přizpůsobovat i denní době. Díky těmto funkcím už nebudete muset na vypínače ani sáhnout. Další vychytávkou jsou venkovní rolety, které můžete naprogramovat tak, aby se každé ráno v určitou hodinu odtáhly a jemně vás probudili. V bytě je položena kvalitní vinylová podlaha a hliníková okna s izolačními trojskly poskytují vynikající tepelnou a zvukovou izolaci. K bytu náleží společná zahrada ideální na grilování a setkávání s přáteli a v neposlední řadě garážové parkovací stání. Rezidence Horní se nachází v krásné lokalitě plné zeleně a klidu pod přírodní rezervací Červený kopec, kam se můžete vydat například na procházku či jen tak vyčistit hlavu od práce. Mimo to lokalita nabízí veškerou občanskou vybavenost. Další výhodou je velmi rychlé napojení na dálnici D1. Tak co, bude tohle váš nový domov? Stačí mi zavolat a půjdeme se na to společně podívat.